Tak, dobrý večer. Začnu úplně jednoduše. Asociace, co u vás vyvolá slovo inspektor, revizor, kontrolor. Pohoda? Jo. Je to nějaký strach jako z neznámého. Nevím, co to je a bojím se toho a když se to objeví, tak spustím nějakou obrannou reakci. Jo, což je úplně normální. Já jsem rád, že jsem dostal příležitost nějakým způsobem po roce osvětlit, co je to jakoby za člověka, co od něj očekávat a ta první reakce nemusí být úplně strach. Jo, já to srovnám se vzděláváním, u kterého jsem participoval, když začínal vzdělávací program, tady s Lukášem Weisem. Bylo to úplně ta samá reakce. Jo, to znamená, přijedeme do Ústí a bude nás tam někdo školit. Jako proč? Jo, já jsem záchranářskou školu vystudoval, absolvoval jsem adaptační proces a co se jako budu učit. Příští týden začíná znova nějaký školící program a všichni se tam vlastně už těší, protože vlastně nějaký velký strach z toho mít vlastně nemusí. Je to tak? Jistě. Tak jo. Já začnu nějakým úplným úvodem. Samozřejmě, protože sledujete intranet, tak jste se dozvěděli, že byla naší organizací zahájena nebo funkce inspektor provozu. Někdo, kdo sleduje zprávy, tak se to možná dozvěděl i z České televize. Já poprosím na úvod krátké video. Záchranářům v Ústeckém kraji nově pomáhá tzv. Inspektor provozu. Jde o proškoleného zdravotníka, záchranáře, který jednak pomáhá v terénu při jakémkoliv zásahu, ale zároveň taky koordinuje práci všech složek IZS a kontroluje práci záchranářů. Záchranná služba Ústeckého kraje, dobrý den. Takže pochop, teďka reaguje. Máme dopravní nehodu, je tam 5 zraněných, 3 těžce, budeme tam potřebovat. Dostává informaci a vyráží do terénu. Patrik Smudej pracuje na záchrance 18 let. Teď nově funguje i jako inspektor provozu. Jsme další způsobila osoba případů, kde se každý záchranář navíc nejvíc. Takhle třeba zasahoval při požáru domu v Chomutově nebo v budově Litvínovského gymnázia, kam násilně vnikl neznámý muž. To je takový ten lídr, ten manažer té události, který pak vlastně koordinuje ten zásah náš, záchranné služby, zároveň ve spolupráci s ostatními složky IZS. Kromě pomoci v terénu práci záchranářů taky kontroluje. Například kontrolujeme, zda jednotlivé skupiny postupují legátis, čili ta předmětná péče je poskytována nejlepším úrovni. Zázemí mají inspektoři provozu v Chomutově a tady v Ústí nad Labem, tak aby byli schopni pokrýt celý Ústecký kraj. Barbora Lancová, Česká televize. Tak, děkuji. Takže zde jsem si dovolil takovou malou koláž od norského malíře Manka, Výkřik, a asi to prostě nějakým způsobem reflektovalo tu vaši prvotní reakci, když jste slyšeli o inspektoru provozu. Ten projekt začal v roce 2024 a jsme vyřešili nějaké personální věci ohledně náhrady těch inspektorů, kteří odešli, nebo ne odešli, ale začali fungovat jako inspektoři provozu ze svých základen, tak plný provoz se rozeběhl v roce 2025. Cílem této funkce jsou takzvané jakoby 3 pilíře: podpora posádek v terénu, co si pod tím představit, si tady nějakým způsobem rozebereme, koordinace při mimořádných událostech, už jsme tu čest samozřejmě za ten rok několikrát měli, a dohled nad kvalitou péčí a bezpečností. To znamená, ty 3 pilíře se navzájem všechny prolínají. Má to nějaký právní rámec? Je to nějaká novota v rámci záchranných služeb v České republice? Ta opora právní je v zákoně 372 a tento zákon samozřejmě zavádí
udržovat interní systém hodnocení kvality a bezpečí pro tu danou firmu. Samozřejmě nějakým způsobem to nespecifikuje a je jenom na té organizaci, jaký ten způsob volí, jestli nějaký interní auditory nebo inspektory. Jenom pro přehled, jak jsme na tom ohledně okolních záchranných služeb, asi nejvíc povědomí je hlavní město Praha, které má inspektory už od roku 2009. Středočeský kraj začal v roce 2023. V Karlovarském kraji sousedním právě probíhá výběrové řízení a plánují nasadit inspektora provozu od roku 2026. Liberecký inspektora nemají, ale samozřejmě ten systém hodnotí nějakým způsobem jinak, mají auditora. Tak. My, protože jsme poměrně jako velký a dlouhý kraj, tak samozřejmě ten dosah by byl problematický, kdyby, já nevím, inspektor byl zrovna někde v Rumburku a v Podbořanech se stala nějaká mimořádná událost, tak jsme tímhle způsobem rozdělení na dvě oblasti. Pro tu oblast severnější je základna v Ústí nad Labem, máme teda v gesci Rumburk, Děčín, Litoměřice, Roudnice, Lovosice, Teplice, Bílina a ta spodní část, tam je základna v Mostě a mají na starosti Kadaň, Podbořany, Žatec, Louny a Most, Litvínovskou oblast. Jo, samozřejmě není to nějaký dogma, oba ty inspektoři se můžou sejít, nebo ta jejich činnost se prolíná i v rámci této lokality. Tak. Tato pozice je obsazená nelékařským zdravotnickým pracovníkem a pracujeme na klasika, jako vy všichni ostatní, na 12hodinové směny, denní a noční. Úplně na začátku neudělali jsme nějakou jakoby představovačku a spousta lidí, když tam přijel inspektor na základnu, tak toho člověka vlastně viděla poprvé v životě. Jo, tak jenom já bych představil ty svý kolegy. Jeden z nich, který pracuje tady v Ústí na plný úvazek, Martin Štícha. Ty čísla, které tam jsou, tak to není věk těch dotyčných, ale je to doba, kterou pracují na záchranné službě. Jo, takže u některých je to poměrně dlouhá doba. Samozřejmě já tam mám takovýhle číslo s nějakou ještě studijní přestávkou. Takže Martin Štícha v rámci ústecké záchranné služby, pak je tam pan Mach, který pracuje na půlúvazku, takže půlúvazku jezdí v Žatci a ten druhý půlúvazek se plní jako inspektor provozu. Další Kuba Kranich z Litoměřické základny na plný úvazek a poslední v naší ústecké skupině je Milan Hozák, 26 let u záchranné služby a taky své povinnosti si plní v Rumburku a na půl úvazku jako inspektor v ústecké oblasti. Druhá ta skupina, můj zástupce Honza Svoboda, původně ze základny v Kadani, Martin Šimicr, základna Podbořany, to jsou zase inspektoři, kteří pracují na plný úvazek. Pak je tam Anička Lálová na půl úvazku v Žatci, půl úvazku inspektor a ty tituly samozřejmě nebudu jmenovat. Patrika Cmoreje, který má jako několik funkcí v rámci vzdělávání, záchranné služby, UJEPu a tak dále. Myslím, že všichni znáte. Všem inspektorům jsem řekl, pošlete mi nějaký ilustrační foto, který tam můžu vložit. Tak Patrik mi tam poslal nějakého biskupa v rámci nějaký zádušní mše za oběti v požáru v Mostě. Takže tak. Tak, jaký máme vybavení? Takže je to klasický vůz, vyhláška 296 přesně nespecifikuje, jak má být vybaveno vozidlo inspektora provozu, ale my ho máme vybaveno tak, jak hovoří vyhláška pro vozidlo rychlé lékařské pomoci v setkávacím systému, to znamená klasický RVčko, který znáte. Máme to doplněné o nějaké pomůcky navíc, kameru na oděvu, to znamená veškeré situace, které jsou hodné nějak zřetele, my si natáčíme, jenom taková jakoby poznámka, není to tak, že tu kameru vememe a vyvoláme si, já nevím, nějaký zásah nebo nějakou konfliktní situaci.
je to samozřejmě nějakým způsobem zase zakódovaný. Já, když chci nějaký záznam se podívat, tak potřebuji schválení od náměstka, pak mi to podepíše pan ředitel a teprve potom se k tomu záznamu dostanu a můžu třeba rozklíčovat. Jo? Musím mít důvod, proč jsem tu situaci natáčel a důvod, abych se k tomu záznamu dostal. Jo? Existují prostě nějaké údaje na ochranu osobních údajů a tak dále. Takže není to tak, že bychom si něco natáčeli a pak jsme se na to prostě dívali. Tak, výstražné označení. Zase, vy víte, přijedete k nějaký nehodě v noci, ta policie není hned vždycky na místě, taky mají prostě nějaký svý personální problémy, dojedou třeba později, takže když tam přijde inspektor, má možnost nějakým způsobem v rámci bezpečnosti to místo třeba označit. Jo? Takže máme nějaký prostě svítící puky, který na tu vozovku třeba rozmístíme a vytvoříme tam třeba nějaký bezpečný prostor, že nějaký ostatní řidiči do toho místa nevletí. Další, nehodová clona. Vidím, že tady máme i kluky od hasičů. To hasiči samozřejmě mají taky, jde o to, když jste ve výjezdu sami bez ostatních složek integrovaného záchranného systému, tak vám to vytváří nějakou prostě, řeknu, intimní zónu. Napadá mě zrovna třeba teď výjezd ze Soboty, kdy Teplice resuscitovali v Kauflandu a úplně se vám jako nechce resuscitovat mezi regálama někde s potravinama, když lidi chodí kolem vás, nakupujou si, potřebujete nějak to místo nějakým způsobem, aby prostě každý si vás tam nenatáčel, protože samozřejmě to lidský neštěstí je trošku jako magnet a to prostě nechcete se někde vidět zase na internetu, že si vás natáčel někdo v rámci resuscitace. Takže jenom apeluju na vás, pokud potřebujete nějakou intimitu k své práci a tak dále, určitě nás zavolejte, tohle máme rozložený během pár vteřin a můžeme to použít. Alkohol tester, klasika, patří to ke kontrolní činnosti, máme nějakých 600 zaměstnanců, takže na Mátkově jezdíme po základnách a provádíme dechovou zkoušku na alkohol. CarTablet, kde máme příjem vlastně všech výzev, které v rámci záchranné služby Ústeckého kraje jsou teda k dispozici. Takhle jenom zase pro ilustraci, ta clona dá se nějakým způsobem sepnout, vytvořit se tam nějaký prostor, do kterého není vidět. Já to třeba používám, když jedu k posádce. Samozřejmě vy to tělo většinou přikryjete nějakým prostěradlem, ale čekáte třeba na tu dobu, než přijede koronér, provede nějakou prohlídku zesnulého, tak klidně jakoby to tělo můžete zavřít do takovýhle clony a nikdo si tam nemůže dělat nějaké fotky a koukat na to, požadovat si nějakou dokumentaci. Jo? Tak. Co se týče výzev, tak v telefonu máme aplikaci SOS Performance, která je samozřejmě nějakým způsobem spojená s dispatchingem zdravotnického operačního střediska, kde nám chodí všechny výzvy, víme vaše statusy, víme, kdo je v posádce. Další program, který máme k dispozici, je OPS Manager, který vlastně nějakým způsobem můžeme filtrovat ty výzvy podle oblastí. Když se třeba přesunuju do Rumburka, tak nepotřebuji vědět výzvy z Litvínova, vyfiltruju si, nechám si třeba nebo výzvy jenom z Rumburka. Takže my vlastně můžeme do jakékoliv výzvy se přiřadit, ale musíme o tom dát vědět dispatchingu. Jo? Oni nás musí kliknout a přiřadit do té události, kterou my si vybereme. Protože musíme na konci toho výjezdu zase provést záznam v programu EKP, který vlastně vy to děláte z toho důvodu, že musíme ten výjezd nějakým způsobem účtovat. My tím, že nejsme nasmlouváni pojišťovnou, tak vlastně to je jenom interní záležitost naše, tak my tenhle výjezd neúčtujeme, ale z interních důvodů zase potřebujeme sledovat, u jakých výzev jsme byli a kde ten inspektor všude byl. Tak. Jak jsem říkal, hlavní náplň podpora posádek v terénu. To znamená, dispatching zdravotnického operačního střediska má pokyny k tomu, že pokud je to naléhavost 1, tak nás posílá souběžně s posádkou, která jede na místo. Oni samozřejmě vědí tu naší pozici a když jsme samozřejmě blízko toho místa, tak se velice často stává, že jsme první posádka na místě, která poskytuje první pomoc
než dojede další posádka na místo. Další asistence u složitějších zásahů, resuscitace, komplikované dopravní nehody, pády z výše, nepřístupný terény. Zase mě napadá kazuistika jednoho výjezdu z Tise, kdy je to třeba ještě cizinec, předává se na hranici s nějakým naším materiálem. My jsme schopní vám samozřejmě zase pomoci přes dispatching předat toho pacienta na nějakém hraničním bodě, jet pak třeba s tou německou posádkou až třeba do Pirny a tam pak vyzvednou ten materiál, který jste na toho pacienta použili. Napadají mě vakuový madrace, dlahy a tak dále a tak dále. Jo, takže nápomocný ve všem, co můžeme. Tak, co se týče asistencí u zásahu z nižších naléhavostí, tak klasika, takový to otvírání bytu. Když my víme, že ten pacient, nevíme, jestli je v tom bytě nebo není, a samozřejmě vyrážejí na místo všechny složky IZS, není nutný v tomhle případě tam posílat posádku RZP, protože není ověřený to, že ten pacient je na tom místě, takže jede tam prostě inspektor, pokud ten pacient tam je, potřebuje nějakou pomoc, zahájí nějaký úkony a tu posádku si dovolá. Požáry. Zase. Těch požárů není málo, to, že někdo prostě zapomene na pánvičce někde vajíčka, začne se čoudit z bytu, zase musí tam být všechny složky IZS na místě, takže do té doby, než se dohodneme s velitelem zásahu, který nás odvolá, řekne žádná osoba nenalezena, tak teprve potom my odjíždíme z toho místa a nemusíme třeba zbytečně na dlouhou dobu blokovat posádku RZP, která může zasahovat někde jinde. Exitu z terénu, napadají mě zase takový ty případy, kdy prodloužený primár, jedete na katláp, pacient vám zemře v sanitě a pak je samozřejmě na vás, když přijdete na emergency, nějakým způsobem se postarat o to tělo, popsat, zajistit věci, které potom zesnulým zůstaly a tak dále. S tím vším vám můžeme pomoct. Jo, takže vyřešení úmrtí v sanitě, určitě si nás můžete dovolat. Konfliktní situace. Jak jsem říkal, máme kameru, není to tak, že bychom byli nějaký mediátoři nebo řešili ten problém, který tam nastal. Jde spíš o to, že ho můžeme samozřejmě zaznamenat, zjistit tu argumentaci obou stran, proč se tak děje, kde je problém a předat tuto věc dál. To znamená, pak si třeba sednou primáři, oddělení, náš náměstek a nějakým způsobem ten incident řešej, jak se mu prostě do budoucna vyhnout. Vím, že třeba v Mostě takový, jako kde byl dlouhodobý problém, tam vlastně při každém předání se to předávání natáčelo. Jo? Ono přece jenom, když jako někde předáváte a víte, že je to odsouhlasený, natáčíte, tak samozřejmě na kameru říkat nějaký vulgarity a tak dále se většinou nikomu nechce. Jo? Platí to samozřejmě obou straně. Emergency má problém s nějakou posádkou naší, jakým způsobem předali a tak dále. Můžeme tam přijet, zjistit tu jejich argumentaci a samozřejmě to nějakým způsobem řešit. Tak. Protože se pohybujeme v rámci kraje, každá ta základna je nějakým způsobem zásobená, většinou dojde nějaký lék, víte za poslední rok, jakým výpadkům docházelo, potřebují něco naskladnit, přivést nějaký přístroj v rámci bezpečnostně technické kontroly. Zase ta výhoda je ta rychlost, to znamená naložíme, přivezeme, vyřešíme. Řešíme poruchy vozidel. Klasická taková nemoc Kodiaka, nevím, jestli už se vám stalo baterka a z místa jste neodjeli. Jo, to znamená to, že to vozidlo je plně hodnotně vybavené, tak může suplovat prostě vozidlo RV. Takže vezmeme si k sobě doktora a můžeme pokračovat a být normálně v činnosti. Servis stacionárních a mobilních AEDček. Jo? Většinou to není u přístrojů LifePack, kdy když přijdete někam přijedete a resuscitují za pomocí přístroje LifePack, tak mají kompatibilní elektrody. To znamená, vy jim dáte ty svoje, přepojíte si na svůj LifePack a pokračujete v resuscitaci. U přístrojů Philips to nelze. To znamená, zase v Ústí musíme naskladnit nějakým způsobem elektrody,
na přístroje Philips a i hned je dovezeme na místo. Po případě, že byl použit stacionární AEDčko, provedeme nějaký servis a zase to je za chviličku funkční. Tak. Střídání zaměstnanců při náhlé indispozici či mimořádných událostech. Zase stává se nějaká nemoc, úraz a tak dále. Náš kolega nemůže pokračovat dál ve 12hodinové směně. Tím, že všichni jsme řidiči, všichni jsme záchranáři, tak jsme samozřejmě, máme tu zastupitelnost, že můžeme pokračovat za toho našeho kolegu. U ústeckých záchranářů je to samozřejmě i v tom, že můžeme pracovat jako dispečeři. Ta situace nastane hned zítra, kdy máme velikou nemocnost, takže zítra se ze mě stává dispečer z OSU. Jo, takže zase takováhle pomocná funkce. Od 1. ledna 2026 se nás týkají transporty inkubátorů. Jo, krajská zdravotní má samozřejmě nějaký personální problém, takže inspektoři budou ve vozidle RZP s inkubátorem přepravovat novorozence buď nebo vlastně většinou na místo, na vyšší pracoviště. Tak, Biohazard tým. Teď 17. září bylo cvičení v Lovosicích. Zase my nemáme ustavený přímo Biohazard tým, který by transportoval pacienta do Prahy na Bulovku. To znamená, ta posádka, na kterou to padne, se musí oblíct. To oblečení, pokud to netrénujete, tak není to úplně jednoduchý. Má to nějaký zásady, musí vám někdo pomoct a od toho tam ten inspektor je, aby vám rozložil ten biovák, oblíknul vás, kontroloval vás a vy pak vyrážíte si převzít pacienta, naložit ho do biovaku a transportovat do Prahy. Tak. Další podpora samozřejmě při nějakém zranění zaměstnance, vedeme dokumentaci, při napadení posádky, je tam zase, musíme to nějakým způsobem zaznamenat. Měli bychom být součástí všech dopravních nehod našich vozidel záchranné služby. Jo, vy víte, nebo byste mi mohli argumentovat, přijede tam koordinátor, ale koordinátor určitě někdy v noci a tak dále, ve 3 ho nezbudíte, aby dojel na místo. Záchranář je třeba nezraněný, řidič je taky nezraněný, záchranář odjede z místa a řidič třeba čeká na příjezd policie, je tam sám, takže zase taková jako spíš morální podpora v tom, že tam prostě nebude dlouho čekat sám a drbat si hlavu, co se stalo a čí to byla chyba a tak dále a tak dále. Jenom upozorním, že pokud nedojde ke zranění, asi všichni sledujete intranet, není tam nějaká vyšší škoda, teď ta hranice je 200 000 a lze přes stránky www.bouračka vyplnit tu danou událost, a aniž by ta policie teda musela jít na místo, když tam není tam nějaké zranění třetí osoby, poškození nějakých věcí a není tam vyšší škoda než 200 000. Tak, my jsme trošku napřed, my máme inspektory, kteří zaznamenávají i nehody v reálném čase. Já zase poprosím, jestli to můžeme pustit. Trochu jste se tam nevešla, slyšno. Jo, všimněte si toho empatického přístupu, jo? Žádný píp, co jsi to udělala a tak dále, nevešla jsi tam, slečno, v pohodě, vyřešíme, je to zdokumentovaný, problém v tom určitě nebyl. Tak. Další návrat pomůcek v majetku naší organizace. Vy víte, když přiletí nějaká letecká záchranná služba z Liberce, Plzně, Prahy a tak dále, vemou si naší vakuovku a tu už nikdy nedohledáme. Jo, takže zase evidujeme to, dispatching nás vyšle, protože když tam zůstane díl než dva dny někde ve Střešovicích, tak už ji jako nikdy nenajdeme. Jo, takže návrat pomůcek do našeho kraje.
Další, poskytujeme podporu tiskovým mluvčím, Volejníkovi, Cmorejovi, s tím, že pořizujeme nějakou fotodokumentaci z výjezdu, který jsou nějakým způsobem zajímavý. Jo, vy určitě, když přijedete na místo, nemáte čas fotit, ani to není prostě ve vašich kompetencích. My tu událost nafotíme, oni si to nějakým způsobem přeberou, samozřejmě, aby neporušovali nějaké zásady ochrany osobních údajů a SPZ-ky aut a tak dále. A většinou to postujou, víte, že naše organizace má svůj Instagram, Facebook a tak dále. Tak na výzvu dispečingu zajišťujeme přepravu jak nějakých léčiv, krevních derivátů, zase, kdyby bylo potřeba, jsme k dispozici. Psychosociální podpora, zase pokud se jedná o našeho zaměstnance, který měl nějaký problém, máme svého psychologa, doktoru Otu Fleischmana, který ho vyzvedneme doma a přivezeme ho na místo, on nějakou intervenci provede. Jenom si jako přihřeju polívčičku v tom, že kdybyste byli v nějakém výjezdu, Ota Fleischmann je primárně pro nás. Jo? On není pro pacienty v terénu. Od toho má intervence Policie České republiky, která samozřejmě zase přes nějakého vedoucího musí tuto službu aktivovat a tam přijede psycholog, který může prostě pomoct na místě při nějakých událostech, ale Ota Fleischmann je primárně pro nás. Absolvovali jsme v letošním roce i kurz s vyjednavačem Policie České republiky, který nám zase ukazoval nějaké kazuistiky ohledně výhružek, sebevraždou, sebepoškozením a tak dále. Takže i v těchto případech můžeme být povoláni na místo a můžeme být třeba nápomocní. Tak. Koordinace při mimořádných událostech. Inspektor provozu je předurčen k převzetí funkce vedoucího zdravotnické složky. Tady mám podtrženo, závisí na rozhodnutí inspektora provozu po dohodě s vedoucím zdravotnické složky. Samozřejmě, když jsme první na místě, ta funkce je jasná. Pokud přijde na místo později, tak jedná se pouze o tu dohodu. Jo? To znamená, vidím, že všechno funguje, vidím, že tam není žádný problém, tak proč bych to v tuhle chvíli přebíral? Jo? Můžu být stín toho vedoucího zdravotnické složky, pomáhat mu s komunikací, s evidencí posádek, po případě mě může třeba delegovat v tom, že složka, která se vytváří, nebo funkce, která se vytváří úplně naposled, je vedoucí odsunu nebo řízení odsunu, tak můžu jít do této pozice. Jo, zase jenom abych vám dal nějaký konkrétní příklad. Moje první služba v Chomutově, kdy jsem ještě jako zjišťoval, jak to vypadá na základně, kde je auto a v 8 mi tam pískli výjezd, požár experimentu. Jo, nevěděl jsem, že experiment je opravdu jako experimentální nějaké bydlení podle nějakých francouzských architektů, kde prostě ty patra jsou spojený. Takže jsem přijel na místo a klasika podle checklistu šel jsem hledat vedoucího zásahu s tím, že žádný zraněný nikde jsem neviděl. Z baráku se kouřilo, tak jenom jakým způsobem ta komunikace může probíhat. Samozřejmě najdete tam spoustu chyb, ale na tom chci jenom interpretovat to, že ty hasiči mají většinou spoustu práce na místě, jak ten vedoucí zdravotnické složky, a vy nevidíte žádný zranění, kouří se z bytu a ty rozhodovací procesy nejsou úplně jednoduchý. Tak, můžu poprosit? Právě rozumím, tak zůstaňte nahoře teda. Ale potřebuju, já totiž nemohu dát jednou, kolik tady bude jako nadejchaných a tak dále, aby nějakým způsobem mluvili spolu nějaký kanál. Protože já pak budu muset třeba posílat víc posádek a tak dále, my jsme tady ve dvou zatím, jo. Ale kanál myslíš jako mezi náma, jo? Mezi náma, no, jakým způsobem se domluvíme. No, dáme tam Enko potom, to záložní náš, a já budu ještě do toho dostat. Ale já mám matru, jestli... Já jsem na matře a... Já jsem mám ještě další vysílačku případně, nebo vemu kolegu, který to bude zajišťovat. Ale abych potřeba právě někoho u sebe... Rádio autobusy jde sem, že jo?
autobus jede sem. Počkej, teď chci zeptat. Jako aktivuješ to, že prostě tady bude víc nadejchaných a tak dále? Aktivuju to, aby ty lidi, kteří nejsou nadejchaní, aby tam nestáli venku a byli. No to je sebe ušetřit, já jinak spustím normálně traumaplán a budeme ty normálně spustíme jako hromadku, že musíme normálně ty lidi nějakým způsobem evidovat a tak dále. No tak jo, tak to uděláme. Uděláme to, protože jak se to aspoň vyzkouší, ten žádný drama a má to. A my teda si domluvíme jakou komunikaci teda teďko. Protože já bych to chtěl vědět od tebe. Nevybíhají žádný hořící lidi, prostě se čoutí z baráku, jo. Prostě takových výzev je jako spousta. Lukáš, máš tu vysílačku, druhou, no, nemáš, až jednu. Co? Já nemám k čemu, já tady stojí ze zemi. Ne, já bych potřeboval... Všichni chodí za velitelem zásahu, tady se ho, co, já, teď se domluvíš s Martinem, aby jsme řešili komunikaci záchranů kolem Jahutu. Můžeme na matru. Můžeme na matru, to máme. Oddělit to. Ještě to oddělit to. Můžeme nějaký komunikační gáz, nějak to bude chaos, jo? Hele, Havris, změna. Jo, to znamená, podobně s velitelem zásahu a aktivujeme hromadné postižení zdraví, požár v budově, přijede autobus, to znamená hromadko, normálně aktivujte hromadko, Chomutov, já budu vedoucí zdravotnické složky, jsem s velitelem zásahu tady domluvený, bude aktivovaný autobus, to znamená, my každý, kdo půjde do autobusu, každý, kdo potřebuje ošetření, dostane ty kartu a normálně to rozjíždíme na ostro. Jo? Dobrý. Není jinak, telefony fungují, já jsem na telefonu s vedoucím zásahu, jsem na matře, domluvili jsme si kanál. Jo? Čas 8:51. To asi stačí. Jo. Je to jenom jako odhad té situace, tím, že prostě vy nevidíte žádný zranění, ale zase, jo, 9 ráno, vlastně v Chomutově všichni jsou v práci, předpokládáte, že nikdo v paneláku jako není. A pak to samozřejmě dopadlo trochu jinak. Jenom do těch souvislostí, ono zrovna ten den probíhalo i cvičení na zdravotnickém operačním středisku. To znamená, ZOS nebyl v Ústí, ale byl přesunut do Mostu, jo, kde nějakým způsobem to tam dávali dohromady. Další věc, potřebovali jsme kyslík, airbáze, rozvody. To vozidlo zrovna provádělo technickou jízdu, jo, takže to je takový to, když něco má být špatně, tak se to většinou nakumuluje. Jo, tady je nějaký přehled toho, kolik lidí bylo evakuovaných, nadýchaných a tak dále. Další věc, která mě nebo další událost, která mě napadá, asi víte, dopravní nehoda busu z nějakých 23 lehce poraněných, kteří měli většinou nějaký řezný rány v obličeji, zlomeniny, kde na to místo jsem přijel protože jsem se pohyboval někde na Děčínsku, přijel až později, nebyl důvod nějakým způsobem do toho zasahovat vedoucímu zdravotnické složky. V tomhle případě jsem se stal pouze jako jeho jenom administrátorem a stínem, pomáhal jsem mu vlastně v evidenci těch zraněných, komunikaci s posádkama, kdo tam přijel, kdo odjel, protože samozřejmě ten vedoucí zdravotnické složky, na něj padne to břímě podat nějakou zprávu. Do týdne to je? Říkám to správně? Do týdne, takže aby v tom trošku neměl chaos, takže tady ten důvod jakoby nebyl to po někom přebírat, ale jenom prostě mu pomáhat. Tak, teď co vás jako zajímá asi úplně nejvíc, ta kontrolní činnost, ten strach. Takže za pomoci kontrolních listů je oprávněn inspektor provozu vykonávat částečnou či komplexní kontrolu všech prostor na výjezdových základnách. A my ty kontrolní činnosti máme buď veřejný, tady tyhle interní lékový audit proběh samozřejmě za účasti náměstků a vedoucích základen, kdy prostě se kontrolovaly léčiva, skladování, teploty, hygienické věci, je na to takový zase samozřejmě protokol, z kterého vyjde nějak percentuálně to, jestli ta základna to splnila nebo ne. To je ohlášená kontrola, na kterou se dá normálně připravit. Další, to jsou ty neveřejné kontroly, o kterých vy nevíte. Jsme rozděleni na 2 oblasti, kdy já a Honza Svoboda
udělá nějaký plán, aby samozřejmě jsme se neobjevili na jedné základně 6krát v týdnu a provedeme kontrolu nějakých základních věcí. Máme na to protokoly, který vás jako teď jenom tak jako proběhnu, co tam všechno může, nebo čeho by se jako máte obávat. HPZ-ko, imobilizační pomůcky projedeme, vyzkoušíme, léčiva, jak jsou skladovaný, označený, Calypsol, samozřejmě použijete, vyhodíte, prostě takový ty úplně jednoduché věci. Lifepack, umíte zapnout, zkontrolujeme, funkčnost, jste schopní třeba stimulovat, nejste, můžeme to vyzkoušet tyhle ty věci. Ochranné pomůcky, nemáme boty, jsou to hrozně prostě základy, jednoduché věci. Opiáty, zkontrolujeme vám opiáty, expirace, co dělat, když se vám rozbije opiát, jaký je jeho antidotum, prostě krátká taková zkouška na 5-10 minut. Je tam i protokol pro řidiče, zkontrolovat auto, palubní kamera, hasicí přístroj, vím, kde mám, CCS kartu, čistota, kapaliny, uložení provozních kapalin, jednoduché věci. Ventilace, jakým způsobem zase to máte připravený, můžeme udělat nějaký test funkčnosti, jestli ho děláte, to všechno máte prostě ve svých harmonogramech, my to přijedeme jenom zkontrolovat, nic složitýho, vybavení vozu, po případě život zachraňující úkony. Tady vidím takové ty věci jako konioset, koniotomie, postup. U nás v Ústí pořád probíhají nějaký pitevní semináře, tak kdo si to třeba poslední 2-3 roky jako nevyzkoušel, ta možnost pořád existuje. Takže žádný složitosti, které bychom na vás nějakým způsobem vymýšleli. Inspektor samozřejmě má i právo se přiřadit k výjezdu jakékoliv naléhavosti. Jenom většinou zavoláme na dispatching a jedeme s váma i do výzvy nižší, třeba 3, 4, není problém. Máme právo pořizovat foto i dokumentaci v rámci vnitřní kontroly. Jo, jeden obrázek je víc než 1000 slov, takže když je nějaký samozřejmě problém, třeba hygienický a tak dále, klidně si uděláme fotku. Inspektor provozuje osobou pověřenou provádění namátkových kontrol zaměstnanců v pracovní neschopnosti vždy v doprovodu osoby pověřené zaměstnavatelem. To znamená, marodím a posílám kamarádkám fotky z Malorky, to asi není úplně jako dobrý, takže i takovouhle činnost můžeme provádět. Kontrolní zkouška na dechová, popřípadě přítomnost návykové látky. Většina z vás se s tím asi setkala, má to nějaký samozřejmě parametry, to znamená, provádíme ten zápis, to znamená, je tam nějaký protokol o dechové zkoušce. Nikdy to neprovádíme tak, že by face to face stál inspektor a ten daný zaměstnanec, vždycky tam je nějaký svědek, nějaká třetí osoba. Nikdy to neprovádíme mimo základnu, to znamená, většinou si sedneme na nějaký denní místnosti a tu zkoušku tam provedeme. To se týče pochybení zaměstnanců. Jo, většinou nějaké drobnosti řešíme domluvou, pokud se to samozřejmě opakuje, tak máme i takový jakoby list v tom, aby jsme se třeba jako neshodli, ale jsme zjistili, že už nějaká domluva prostě proběhla, neustále se to prostě opakuje, tak to samozřejmě zapíšeme a pak se to řeší v rámci organizace. Jenom zde zmíním obuv, jo, jezdit v kroksech, asi kdyby k vám přijel policista nebo hasič v kroksech, taky by to nebylo úplně ideální, koukali byste na něj. Tričko, myslím, že jsme všichni jako naskladněný věcma dostatečně, máme dostatek prostě a to, aby jsme si každou šichtu byli schopni převlíknout tričko a jezdili v tom, čem nás vybavila organizace, a rukavice. Jo, takový můj argument, sundal jsem si rukavice, že jsem měl opocený ruce, tak už jsem si je pak zpátky nemohl nandat. Vy víte, nebo aspoň já to tak dělám, když jedu k pacientovi, kdy vidím, že třeba ty první rukavice si ušpiním, tak si beru prostě 2. Jo? Takže argument, nemohl jsem nandat jako rukavice, že jsem měl spocený ruce, my nebereme a určitě byste nechtěli i vy, aby se vás někdo dotýkal bez rukavic.
Tak, zabezpečení plateb od samoplátců, samozřejmě v rámci EKP vy můžete generovat QR kód. Máme tady samozřejmě spoustu cizinců, kteří třeba jsou ochotní nějaký platby a musíte s nimi třeba dojet k bankomatu. Jo, máme rekordmana Patrika Cmore, který dojel k bankomatu a vybral 30 000, takže zatím jako čekáme, kdo ho překoná. Spolupráce při identifikaci osob neznámé totožnosti ve spolupráci s Policií České republiky. Zde jenom zmíním akci třeba Let It Roll, kde bylo obrovské množství cizinců, spousta lidí pod vlivem drog. Takže tam zase jsme dohledávali podle čipů, který měli na ruce, ty lidi nám nic neřekli, my jsme nevěděli ani jakým jazykem mluvějí. Takže se v rámci třeba s pořadatelem jsme zjišťovali, odkud ten člověk je, jak se jmenuje a tak dále, protože všechny ty lístky, které oni si tam koupili, byly pod nějakým jménem a e-mailovou adresou. Takže dohledávání. Samozřejmě doplňková činnost, inspektor by vždycky měl dbát na dobré jméno organizace, to znamená určitě průšvihář, takhle to nesmí být. Spolupracuje na všech akcích pořádaných zdravotnickou záchrannou službou, ideálně, když participuje nějakým způsobem na vzdělávání. Jo. Je primárně předurčen k absolvování certifikovaných kurzů. To znamená, chceme sjednotit, aby všichni inspektoři měli takový ty základní kurzy ALS, ATLS, EPALS, což jako většina z nás má. Takže jenom nějakým způsobem to ALS platí asi 3 roky, takže nějakým způsobem ho dát zase znova dohromady. Plány do budoucna, který máme, já osobně čekám na to, že někdo třeba z letecké záchranné služby řekne, hele, už je mi 50, já bych chtěl jako ve vaše řady, protože mám na to zkušenosti, takže rád bych, kdyby třeba někdo z letecký k nám třeba na půl úvazku přišel. A další mě napadá Teplice. Jo, máme tady z Teplic. Kdo je z Teplic? Jo. Protože jsem si všiml, že v Teplicích, kde je prostě zase spousta jako šikovných, zkušených lidí, takže by někdo participoval na vzdělávání nebo na inspektorovi nebo jakýchkoliv nějakých věcí, které děláme mimo to svý pracovní nasazení, tam moc není, takže třeba kdyby někdo z Teplic měl zájem, určitě se o tom můžeme bavit dál. Co se týče nějakého softwarového vybavení, tak mě osobně vadí, že když jedu autě, tak nevidím ty okolní posádky. Já vidím ty výjezdy, ale nevidím ty posádky, které jsou třeba nejblíž, abych se k nim přiřadil. Takže vize nějaký lepší zobrazování těch okolních posádek. Materiální vybavení. Inspektor nemá lifepack s CO čidlem, takže máme o to zažádáno, takže doufám, že ten přístroj dostaneme. A aktuální teďkon je balistika. Jo, asi víte proč, takových těch násilných činů a tak dále není málo. Vždycky ta česká kotlina byla taková, že my se tady fackujeme, ale už ani to není pravda. Tak a já vám poděkuju za pozornost.